Pazar, hovoří váš kapitán. Kdo jsou tučňáci z Madagaskaru, víte. Co ale nevíte, je to, že vedou dvojí život. Jako tajní agenti. Jejich utajený příběh začal, když ze čtyř bratrů... Vy jste moje rodina? Žádnou rodinu nemáš a všichni umřeme. Cože? Co tě to napadlo, Kovalsky? Vyrostli mistři převleků, špionáže a leteckých útoků. Za mnou, hoši! Pálíme to přímo k zemi! Pejtahy nemá nikdo rád, vojine! Ale když je zapotřebí zastavit šílence... Mám prostředky, abych vás zničil! ...objeví se konkurence. Co to má sakra znamenat? Zachovejte klid, tučňáci. Nyní jste pod ochranou Severáku. Nemáme šajna, kdo jste? Severák je tajná, elitní, mezidruhová... Severák je elitní, tajná... ...jednotka... ...zaměřená na pomoc zvířatům, která si sama nepomůžou. Letos v listopadu. Musíme toho slizkého šílence zastavit. Teď tady velím já. Měl jsem dát na ruce pouta. Ale oni nemají ruce, mají křídla a ty já mám taky, takže to není žádný peříčko. Když bude třeba zachránit svět... Za nima! Dobře, hoši, přesně jako na Kubě. V Benátkách. V Rio de Janeiro. V Düsseldorfu. Zdá se, že jsme v centru Dublinu, v Irsku. Splňte s davem. Tancujte. Z hrdinů... Obejdeme se bez nich. Se stanou legendy. Tučňák k tučňákovi sedá. Jestli nás někdo zachrání, jsme to my. Od tvůrců filmu Madagaskar. Nabůhl se nám to si s tiamu. Debbie. Dave. Kde je zvuk? Dave, nemáš zapnutý mikrofon. Musíš kliknout na obrázek mikrofonu. Tak to je to pokaždé, když volá nějaký zloduch. Halo? Halo? Teď tě slyšíme, ale pro změnu nevidíme. Jako když mi volají naši. Tučňáci z Madagaskaru. Musíme sehnat info o Daveově úkrytu. Třeba ty, kde je Dave? Kápni božskou! Pane, je tu ještě mládě. Sorry, mladej.